Volte Regínu, ta jediná tam není Vladkova ovečka. Tak, a je to. Regína mě hodně štvala, ale musím přiznat, že lecos z její řeči ke mně proniklo hodně hluboko a asi ji vždycky uslyším v hlavě, když budu kupovat maso. Že Regí vypadla není překvápko. Kudrnáč mě zklamal, že neumí mít nadhled k naprosto neškodnému člověku. Bohužel, tím, že se u mě dostal do stejné kategorie jako ostatní, můj hlas už nemá nikdo. Protože se jí bál, byla pro něj silná soupeřka a proto po ní vystartoval. Zaútočil na ní úplnou banalitou, blbeček. Regína věděla, co je zač, proto musel Vladko okamžitě zaútočit. Primitiv sebestřednej, mandarinky na něj. Ne? Já nemám port, moment. Štít, tak to je hustý, já počkáme na Vlada. Mandarinky. No počkejte, ty čo. Takže jediný, o koho jsem se tady bál, byla Nikol. Ale Regíny teda rozhodně ne. Tak pokračujeme. Pro sluníčkovou Lucinku je Regína zrůda. Co k tomu dodat? Rozdávání sluníčkové energie a tolerance sluníčkové Lucinky na blití. A bacha, přitvrzujem. Smažka ze Sokolova a jeho desetislovní zásoba, to přece do televize nepatří. Proč ho nevyhodíte, stejně jako by tam nebyl? To je na koho? Na Honzu. Ty kokso. Každý máme někde své limity. Pro mě byl dnešek příliš a poprvé jsem to vypla. Nepovažuji se za Vladko fan, ale jemu jsem to nejvíc přála, protože tam nejvíc dělal. Regínu neustál, přímý přenos neustál. Spousta nervů mu byla v minulosti automaticky omluvena, ale včera a dnes jsem od něj čekala víc. Není tak chytrý, jak jsem si myslela. Pája jede, Michal Fraš v sukních. Vladeček si z toho zase oholí hlavu. Ty vole. Já myslela, že ten striptýz měl dělat Honza a ne Eva. Ona je fakt ubohá, jako by jí bylo 14. 12. 12 čerstvej. Mě zvráceným způsobem baví, jak národem a lidma ve vile milovaná Evička vstupuje do vily. Trojnásobná vítězka duelů, Evička dokonalá a neporazitelná, se chystá na slavné vítězství nad králem Vladem. To bude dokonalý triumf. Diváci se těší jako jeden muž a obdivují dokonalou Evičku a blahopřejí k jejímu vítězství. Smajlík. Jedno plus. A Huhňa žere, jak jinak. A mluví s plnou hubou. Ta holka je takovej kentus. Kdo? No kdo asi? Já ne. Já? Dík, já neotevírám pusu. Pro Vlada je to se soupeřema trochu jinak. Pro něj je soupeř ten, kdo ho může a umí psychicky ničit. Ne ten, kdo je teoreticky silný v duelu. V zásadě pro něj byl poslední skutečný problém Regína. Ostatní, včetně dobře hrající Lucy, jsou jen králíčkové, prskající na lva. On ví, jaký jsou. Ví, že nakonec půjdou proti sobě, že už někteří jdou proti němu, i když třeba jen za zády, ale toho netrápí, ti ho nemůžou dostat. Vlado skutečně není nějak třeskutě inteligentní, ale to vyvažuje řadou jiných pozitiv. On to celé, včetně těch výbuchů, pojímá jako divadlo. Ne rozumově, ale jakýmsi šestým smyslem to hraje právě tak, jak je to správně. Samozřejmě, že výbuchy na Regínu už byly přes čáru. Nechápu, že Vladko si ještě nevšiml, že se Pája veze na jeho zádech, když je tak tlustá. Tak to je hnus. S Romanou je zábava, je to bojovnice a zkouší to všemi možnými způsoby. Sbírá informace, ale neumí je správně vyhodnotit. Je to mazaná osůbka, ví, jak pracovat s lidmi. Ale je vidět, že si tady často neví rady. Venku na ně reagují jinak, je to kouzelná Romana, ale tady to nějak nezabírá. U mě si škodí tím, že je hodně ovlivnitelná a vztahovačná. Ptá se na radu a pak se jí neřídí. Třeba Vlado a Zdena jí ve sporu s Reginou radili dobře, ale ona musí mít poslední slovo.
Jde hlavou proti zdi a kdyby krev cákala, neustoupí. Tím si škodí. Ona potřebuje, to pokračuje, jo. Ona potřebuje pořád mluvit, o mladina už jí neposlouchá, tak zbývá Vlado. A často se to obrátí proti němu. Romana je dobrá hráčka, baví mě. Další. Tuponě Honzu vyhoďte rovnou, ať táhne, odkud přišel a tam si dělá svoji neviditelnou show. Vlado byl můj fanoušek. Nelíbilo se mi ale, jak odporně a zle reagoval na Regínu. Jeho tak projev... si ju vemte domů. Vemte si, ať poznáte anděla. Ta se tady ušklíbala hezky, usmívala hezky, kecala. To by viděli, co byla zač. Jeho projev jakoby v podvědomí naznačoval nějaký velký problém, se kterým se sám vypořádává, ale nechce si ho připustit. No, spíš ona. To nebyla hysterie, ale něco závažnějšího. Regína tam ale déle být nemohla, aby něco neodtajnila. Dalo jí to zabrat a nebyla tam ráda. Jen tahala jedno cigáro za druhým a denně pila alkohol, což jí neprospělo vzhledem k tomu, co hlásá, a předvedla pouze to, že je taky nevyrovnaná. Nevím, co si potom všem o Vladovi myslet. Ztratil u mě kredit. Huhňa by měla jet k doktoru. Ty vole, mě budou venku říkat Huhňa. No tak to mě pose. Huhňa by měla jet k doktorovi. Ta holka má stoprospavou nemoc. Nebo ať si jde zdřímonout domů. Stejně to už za chvíli končí. A s kým by tam chtěla pájuška jít, aby se mohla podívat do zrcadla? Já pouze vidím, že rozhodně nepalcuje ty lidi, kteří ji nejvíc vadí, ale ty, kteří jsou pro ní bezpeční, a pak řve na rabi, a pak řve na Regínu něco o srabáctví. Klid! Hodně i jo. Klid! U páji už jsme zvyklí, že káže vodu a pije víno, ne? Tak konečně se podařilo to, co nedokázal ani Tomas, ani Jafar. Regíně se to podařilo. A Vlado ztrácí fanoušky, jak na běžícím pásu. No, tak to já je budu radši ztrácet dál, ale budu pořád říkat to, co si myslím. Fuj, Tajbl, jako sorry, ale Vlado je nechutnej. Absolutně ztrácí glanc, rovnováhu, svoji dobrou tvář. Je odporně afektovaný a působí hloupě. Jako sorry, to komické útočení na Vlada při palcování a skutek utek, Honziček je už trapnej a nudnej. Ježišmarja, tady to je bez diakritiky. Přejícný, kamarádský, nesobecký, nearogantní, naslouchající druhým, Vladko na videu. Výhra 5 mega mu nepatří a já mu ji nepřeju. Tohle mě na onlineu uniklo. Je to ještě odpornější, než jsem čekal. Jeho problém je mnohem hlubší. Jeho mindráky taky. On je opravdu případ pro psychologa s psychiatrem dohromady a už mu nepošlu ani hlas. Ani kdyby byl ve finále proti němu Sisel. Sisel. To je kdo? Takhle Sisel, to jsem, nejsem já, že ne? Já nevím, kde je Sisel, doufám, že to nejsem já, Sisel. Takhle nemůže reagovat dospělý, alespoň trošku inteligentní člověk. Dokonce z jeho věd a slov, který vypouštěl na Regínu, začínám vidět i jeho strach o to, že by ho mohla připravit o prachy. Tento jeho výlev, kde se úplně sám, bez toho ani, aby na Regínu viděl, dostával do pořád většího šílenství, mě stačí k tomu, aby doplnil další pucle do skládanky o Vladově osobnosti. A já nehodlám takové psychopatické zrůdě dát ani ty 3 koruny za hlas. Tímto se u mě zabil. Jak jsem psal už včera, je obrovská škoda, že se Regína nevrátila, protože by Vladečka odkopala úplně do naha i těm zaslepeným Vladko fans. No, jsem říkal, že ještě před pár dny jsem byl zarytý fanoušek Vlada, ale po těch jeho nekontrolovatelných výbuších na Regínu se to začalo hroutit ve čtvrtek a včera to dostalo další rány i v přijímacích a to dorazilo aspoň u mě Vladovu osobnost na úroveň, možná i pod úroveň Tomase a dalších. No ježiš, Tomas, to na konce. Tak víme, kdo má nejvíc fanoušků, Vlado.